Tak nyní tu máme další díl putování s Davidem a s Radkem. Ano, ahoj! A... Ano, tak to je neuvěřitelné. Viděli jsme právě úžovku, která se právě jede. No. To je drama. Tam jela? Ty jsi jak Steve Irving, Davide. O, oh, je tamhle, to je kus. Tak to je gigantické. To svět ještě nevím. Jdeš za ní, Davide. Buď neohrožený. Tak to je fajn.